tady začíná akce. Startuju a jedu. Tak hoši, vítejte. Tady začíná akce, ale to už jsem asi říkal, ne? Aleši! Tak co tomu říkáš? Čau! To jsou k nám hosti. Teda náročnější couvat, no ale tak. Tak tebe už jsem taky neviděl. Jseš tu vozem? Vyprchá. A hele je. Dobrý den. Můžete se natáčet? Vy moji si ze mě dělají srandu všichni. Jo. Jo, madam. Nechcete ublížit. Tady, kde máš káru? Jo. To si na to. Dobrý dělo, dobrý dělo. Thank you.
To je? Co se to děje? Kdo to dělal? Praskni ho! Jak to se si ho nevšiju? Ty mi jaký nic neřekneš. Jo? No pěkný. Že jo? Třeba se tam potkáme. Zítra, tam na 9. plánuju. Jedeš s nima. No, stloukl to a je to. Tak a teď to přijde. Tak to nepřišlo, no. No, on to vůbec nedal. Zaspívej, Láďo, něco. Tamhle byla ta Líza nahoře. A co tam hráli třeba? Michala Davida.
Tak pro jeden to pět obrazů, takže jestli můžu poprosit sleču Olivii, no. Tady někde sleča Olivie. Tam někdo vyhrál. Ty bláho, pěkný. Co to bylo? Jsou autáci dobrý, no. Chlape, dobrý repec. Thank you.